Snad žádná jiná firma nedělá tolik dýk pro skrytý nošení jako právě Smith & Wesson, kromě sesterský firmy Schrade, která dělá třeba tuhletu dýku prakticky úplně stejným provedením. V poslední době se objevily ty verze s tím falešným ostřím. Tato je plnotučně broušená na obě strany. Najdete takovou dýku skoro u každého výrobce, třeba Gerber nebo Sok podobně. Ale aby byl takhle komplexní výběr, tak to opravdu asi dělá jenom Smith & Wesson. Nehledě na to, že já třeba mám slabost pro ty pouzdra kožený s tím rychlým otvíráním, který jsem tady vždycky rád prezentoval, že se mi to moc líbí. Tohle teda bych řekl takový základ, to má i tvar dýky. To je prostě dýka podle obrysu, podle siluety. Tak tady máme tuhle tu malou záložní dýku. Ta se celkem často objevuje ve filmech, ono se to špatně poznává, ale občas ji někdo vytáhne někde z boty nebo z nohavice. To je taky broušená pouze na jednu stranu. Já nevím, jestli se někdy vůbec dělala s obou strany broušení, a myslím si, že ne. Je potřeba teda, když už si ji někam umístíte, tak si ji správně zasunout, protože jde na oba způsoby. Proč nemá kožený pouzdro, jasný, tady by nebylo, jak ten nůž zachytit. Je štíhlej. A je to taky pěkný doplnění pro ty, kdo mají radši plast na pouzdra. Takovou trošku jinou kreací je tohleto zahnutý tanto. Se zajímavou, trošku do Japonska stříženou rukojetí. Ještě s tím hrotem na konci, úderným. Ono je to celý inspirovaný východem. Přitom velice bodavý. U těch je jasný, že je broušená pouze na jednu stranu. A opět to pouzdro. Tady to jde líp zasunout takhle. Člověk by čekal, že to bude takhle, a to jde stěžka. Takže obráceně lepší. A jde to na obě strany. Tam se to asi jenom vychodí na tu druhou stranu. To otvírání je jiný než u SVHRT 9. Tady je to ještě lepší. Tady by to asi taky nešlo řešit, ta záštita je poměrně úzká a není za co ten řemínek opřít. Takže tady je v podstatě klasický poutko, jenom má tu ocelovou výstuhu, aby se pěkně otvíral. Takže sympatická nabídka od Smith & Wesson. Mně se tady čistou náhodou takhle sešli a já jsem si uvědomil, že opravdu žádná jiná firma, kromě Smith & Wesson, asi takhle komplexní nabídku. Dýk pro sebeobranej, dýk pro skrytý denní nošení nemá.